Benátské kanály jsou prakticky bez vody. Místní obyvatelé si kladou otázku, co způsobilo, že se bahnité dno na některých místech obnažilo. Nakolik lze tento jev považovat za mimořádný? Jaká je příčina? Astronomické procesy? Sucho? Nebo turecké zemětřesení? O tom se dozvíte o něco později. Nikdy jsem neviděla takové sucho v Benátkách, kde byly problémy plně jiného charakteru. Nikdy jsem nic takového neviděla. Je to šílené. V únoru 2023 se začaly slavné benátské kanály podobat spíše potokům. Ve městě neexistuje jiná doprava než vodní. Stížená je práce nejen slavných gondol, ale i vaporetto, říčních autobusů, což je hlavní forma hromadné dopravy v ostrovní části města. Zkomplikovaná je i práce městských služeb, zejména sanitek. Po některých kanálech se nedá vůbec plout. 20. února 2023 v nich klesla hladina vody na 70 cm. Vidím, že se někdy kanál stává neprůjezdným a gondoliéři pravděpodobně využívají jiné trasy. Benátky trpí vzácným odlivem, který není ani tak výjimečný ohledně absolutního ukazatele, jako spíše svou délkou trvání. Četnost odlivů se za posledních několik desetiletí snížila a dnes jsou považovány za něco výjimečného. Jejich počet se snížil z více než 100x ročně na ojedinělé případy. V severní Itálii navíc klesla hladina vody v jezerech a řekách na historické minimum. Nejdelší řeka země, Pád, má nyní o 60% méně vody než obvykle v tuto roční dobu. Někteří odborníci však tvrdí, že takový katastrofální stav vody není přímým důsledkem sucha. Nedostatek deště situaci pouze zhoršil. Vrátíme-li se k důvodu mělčení benátských kanálů, patří mezi ně astronomické a meteorologické faktory, jako je atmosférický tlak, větry a mořské proudy. Mnozí tento jev přičítají také nedávnému zemětřesení, ke kterému došlo 20. února v Turecku. Neboť prakticky ve stejnou dobu prudce klesla hladina moře v Itálii, Turecku, Libanonu, Izraeli a na Kypru. Je možné, že v důsledku posunu tektonických desek se vytvořily dutiny, do kterých se vlévá moře. Pokud je to tak, pak světový oceán brzy nahradí nedostatek vody a hladina vody opětovně stoupne. Ovšem pokud voda proteče trhlinami do nitra země a dojde ke kontaktu s magmatem, začne její lavinové odpařování, což povede k ještě katastrofálnějším zemětřesením a záplavám. Více informací o příčinách klimatických změn na planetě se dozvíte na konferencích a fórech, které připravili účastníci projektu Tvořivá společnost.